Ve sbírkách Vojenského historického ústavu se nacházejí dokumenty, předměty připomínající hrdiny našeho národa, kteří nesklonili hlavu v dobách nejtěžších a dokázali se postavit zlu. Postavili se na odpor nacismu za druhé světové války. Někteří z nich za to zaplatili životem. Jiným se nedostalo patřičného uznání našeho národa, nebo dokonce byli komunistickým režimem perzekuováni. Mám proto dnes opravdu radost a velkou čest tuto křivdu napravit. A ráda zde předám in memoriam nejvyšší vyznamenání rezortu Ministerstva obrany jejich potomkům nebo dalším rodinným následovníkům. Záslužným křížem ministra obrany pak vyznamenáme celou řadu příslušníků armády České republiky či zaměstnanců rezortu Ministerstva obrany za vynikající plnění jejich služebních a pracovních povinností.